Domov pro seniory Kamenec v Ostravě uspořádal pro své klienty v úterý 18. května benefiční slavnost k podpoře vyhlášené veřejné sbírky na pořízení kompenzačních pomůcek pro seniory. Dovolte, abych vás dneska přivítal na naší benefiční slavnosti, která se uskutečnila přesto, že nám trošku nevyšlo počasí. Je to velká smůla, myslím si, protože jsme se připravovali na to, že uděláme velikou slavnost na naší zahradě. Po úvodním slovu ředitele inženýra Juraje Chomiče vypukla zábava v plném proudu, o kterou se postarala skupina Zdeňka Krásného a jeho zpěvačky Renáty. Ty si bílá tečka, nejčtější květ, ty si květ, co se tu své, ty jsi můj šestý světadílo. Poté se konala veřejná dražba výrobků, které zhotovili sami seniori. Takže 310 korun, po třetí a prodáno pro paní Kocianu. Celou zábavu ukončilo představení skupiny historického tance Rytíři svatého Grálu z Ostravy.